Ještě jsem sladká. To je chybný přístroj, ty vole, ryby to ještě. A ještě vdej to Marušce, protože to není možný, že má Maruška míň než já. Jo, ty vole, 1-9. Tak ukáž, takže mi děláš chybního kuka teďka, ale vidíš to tam, ale. Jo. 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 Prázdnou Franky dlouhá, podstánek soulal se jen sám. Vidíš, jsem krásnej. Měl ho rád. Vidíš to tam? Cestínu. Vody a zase jedem dál. Máš jak Travolta teď. A každej dostím chvilku bela. Travolta. Tak dlouho se Travolta. Pak... A zase je drobočí. Travolta. Super no. Máš jak Travolta. Happy birthday to you. Happy birthday.